Krásný den, milí diváci, jsem ráda, že vás můžu přivítat při sledování dalšího pravidelného měsíčníku z Ostrožské Nové Vsi. V úterý 26. března se sešlo první letošní zastupitelstvo obce. Na programu jednání byly první úpravy rozpočtu i akce, které Ostrožskou Novou Ves v letošním roce čekají. Prvními body zastupitelstva byly rozpočtové změny. Nejde ale o platby navíc, ale spíše o získané dotace od kraje i státu, například na výdaje spojené s konáním prezidentské volby. Obci se také podařilo získat dotaci z operačního programu Životní prostředí na obnovu zeleně místního hřbitova. Projektu obnovy zeleně hřbitova jde o výsadbu nových stromů kolem hřbitovní zdi z vnější strany, tak aby po čase, kdy už ty stromy potom budou vzrostlejší, jsme mohli vlastně vykácet ty staré jalovce, které dneska už narušují jak tu hřbitovní zeď, tak mnohé náhrobky. Půjde ale nejen o úpravy zeleně podél zdi, ale o celkovou koncepci výsadby, která je v současné době spíše nahodilá a na některých místech na obtíž. Výběrové řízení už proběhlo, práce tak budou zahájeny na podzim a hotovo by mělo být na dušičky. Máme potvrzenou dotaci ve výši přes 500 000 korun nebo kolem 500 000 korun. Nicméně ještě budeme bojovat o prozatím neuznanou část, která byla daň z přidané hodnoty, protože tam došlo k nějakému zádrhelu. My sice plátci DPH jako obec jsme, ale ne v této záležitosti, takže si to vysvětlíme s Fondem životního prostředí a pravděpodobně ještě ta dotace bude o to DPHčko navýšena. Zastupitelstvo také schválilo zřizovací listinu památkových domků, které byly zrekonstruovány v rámci projektu místní akční skupiny Horňácko a Ostrožsko. Tím zřizovatelem a zodpovědnou osobou vůči těmto domkům bude obec a rozpočet obce, takže stalo se to organizační složkou obce. Rada obce pověří vedoucího této organizační složky, který bude mít určité kompetence, avšak o větších, řekněme, obchodních a kulturních záležitostech bude vždycky rozhodovat rada obce. První zastupitelstvo také řešilo ceny pozemků a nemovitostí na letošní rok, které soudní znalec odhadnul v prakticky stejné výši jako v loňském roce. Členové zastupitelstva odsouhlasili také mimořádnou dotaci 220 000 korun na provozní náklady místního fotbalového klubu. Předmětem jednání bylo i partnerství s mikroregionem Ostrožsko na realizaci protipovodňových opatření. Půjde o pořízení varovného systému, tedy zařízení pro monitoring hladiny vody Chylického potoka i o modernizaci místního rozhlasu. Podíl obce, ten 10% podíl, který jsme povinni schválit, byl asi 290 000 korun. Nicméně za to získáme prostředky přes 3 miliony. Zastupitelstvo také schválilo podpis partnerské smlouvy s městem Veselí nad Moravou pro konání mistrovství světa historických velocipédů, které se uskuteční na konci května. Účastníci tohoto mistrovství budou jednak projíždět obcí a jednak bude speciální kulturní program v Sirnatých lázních. Tímto samozřejmě zveme všechny občany Ostrožské Nové Vsi, aby se toho zúčastnili, aby se přišli podívat. Na bedrech obce tak bude zajistit hladký průjezd účastníků závodu i malé občerstvení během kulturního programu. Ostrožská Nová Ves se už začala připravovat na letní olympijské hry dětí a mládeže. V současné době tak začaly úpravy kanoistického areálu i komunikace. Konec června bude ve Zlínském kraji zasvěcen sportující mládeži. 3 000 mladých sportovců přijalo účast na letní olympiádě dětí a mládeže, přičemž vodní sporty se uskuteční v areálu Štěrkových jezer v Ostrožské Nové Vsi. Zdejší vodáci mají s pořadatelstvím závodu bohaté zkušenosti. Po této stránce tak problémy nehrozí. S čím ale problémy určitě jsou, je infrastruktura i vybavení areálu. A s tím musí kanoistům vypomoct obec. Je potřeba, aby tady ty věci se konečně upravily. Na to nikdy nejsou peníze, protože vždycky je něco přednějšího. A tady z toho důvodu, že tady je ta olympiáda, je teďka na nás vyvnutý tlak, aby jsme trochu něco tady v této věci udělali a tady to zázemí zlepšili. Na prvním místě hodlá obec opravit přístupovou cestu a věž pro rozhodčí, která se už pomaličku začíná rozebírat. Obec žádá o pomoc Zlínský kraj, který o případné dotaci rozhodne v květnu. Investice do nové věže a do komunikace by měly být ve výši 2 000 000 korun. Úpravami prochází i těsné okolí areálu kanoistiky, tedy zanedbaná plocha hned za plotem, kde bude v budoucnu parčík. Tam vlastně bylo strašně moc náletových křovin
a tam to bylo nutné prořezat a vyčistit, takže jsme objednali firmu, která nám toto provedla a ta částka, kterou jsme za to zaplatili, je kolem 60 tisíc korun. Na závody dětské olympiády by měly přijet skutečné špičky vodních sportů. Ostrožská Nová Ves si tak udělá nepochybně velice dobrou reklamu. Ostrožská Nová Ves bude v povědomí a nechtěli bychom si udělat do studu, takže chceme udělat Česko proto, aby jsme vlastně ty podmínky tady udělali dobré. Bretaňský malíř Miško Eveno vystavuje v Ostrožské Nové Vsi, a to na neobvyklém místě. Jeho folklorní motivy i drobnosti malované hlínou si mohou lidé prohlédnout do budově zdejší základní školy. Malíř Miško Eveno je na Slovácku známý pojem. Původem Bretonec, který se do tehdejšího Československa přestěhoval koncem 80. let, se tady šťastně oženil a v současné době žije v Uherském Brodě. Eveno je na Slovácku proslavený především svým hlubokým obdivem k folkloru a lidové tradici. Folklorní události jsou, nebo možná byly, také častým námětem jeho výtvarných děl. To není pompezní umění do muzea, to je živá umění mezi lidma. A pro mě je to vrchol, smysl života. Pozitivní obrázky Miška Evena jsou vůbec první výstavou v prostorech spojovacího krčku Novoveské základní školy. Na první vernisáži tak bylo opravdu plno. Nejenže přišli zdejší žáci a učitelé, ale také nechyběli známí folkloristé, jako třeba Franta Jilík nebo Martin Hrbáč. Paní ředitelka vlastně měla zájem udělat tady nějakou galerii. Shodou okolností já tady vyučuju nebo vedu krouček výtvarný a nějak vznikla ta myšlenka, že bychom v těchto prostorách mohli utvořit galerii z toho důvodu, že je tady výborné světlo a vlastně je tady možnost vyšení obrázku po obou stranách. Kromě obrázků s folklorní tématikou vystavuje autor v Nové Vsi i práce vytvořené netradiční technikou. Jedná se o křehké malby hlínou, které mají na první pohled charakter grafiky. Začal vlastně malovat hlínou jakoby uherskobrodskou nebo naší hlínou a postupně, když se to rozčeklo, začali mu lidi posílat hlínu z celého světa, takže máme tady obrázky z hlíny z Nové Kaledonie, z Indonésie, z Indie, z Francie. Výstava bude k vidění ještě do 12. dubna. Jelikož se ale jedná o prostory školy, je potřeba, aby se případní zájemci telefonicky ohlásili předem. Nejlepší učitelka České republiky pochází z Ostrožské Nové Vsi. Letošním Zlatým Amosem byla zvolena Růžena Hlušková, která učí přírodní vědy na základní škole Upálenice v Kunovicích. Během letošních kol soutěže Zlatý Amos, tedy klání o nejlepšího a nejoblíbenějšího učitele, ukázala Růžena Hlušková z Ostrožské Nové Vsi konkurenci záda. Zvítězila nejen v oblastním kole, ale 100% zabodovala i ve velkém celostátním finále. Domů si tak neodvezla jen jednu korunku, ale hned tři. Pozbírala totiž první místa ve všech kategoriích. První korunka, ta znamená vítězství v soutěži SMS Amos Sympatiák. Toto je vítězství v kategorii dětský Amos a na hlavě je koruna, která značí vítězství v celé té soutěži Zlatý Amos. K prvnímu místu přispěli Růženě Hluškové velkou měrou její svěřenci. Ti ji nejen nominovali, ale na všech úrovních soutěže také museli svou kantorku dobře prezentovat. Opravdu se na to poctivě připravovali prakticky Radek Blahuš, Eliška Martincová i Martin Jurča. Mě pomáhali od začátku s tím celým, s tou celou přípravou toho programu. Potom semifinále to se musela vybojovat sama, ale zároveň s jejich podporou, protože mě vybavili předměty, které jsem tam měla prezentovat. No a finále to už byla taková společná zase práce, kdy část disciplín závisela na mě a část disciplín na nich. Takže si myslím, že to byl výkon, který byl tou jejich činností velmi podpořen. Korunky si vítězka nenechá, stejně jako třeba Miz je bude muset v příštím roce odevzdat nastupujícímu králi nebo královně českých kantorů. Vědomí, že je mezi svými svěřenci tolik oblíbená, ji ale určitě bude těšit až do konce života. Byla zatím velká práce, bylo s tím hodně starostí, ale určitě to za to stálo a neměnila bych. Růžena Hlušková je ale aktivní i mimo školu. V Ostrožské Nové Vsi například zasedá v zastupitelstvu nebo pracuje jako jednatelka sboru dobrovolných hasičů. Domeček v Ostrožské Nové Vsi otevřela obec teprve na podzim, od té doby se tady ale dveře netrhnou. Zázemí tu našly místní spolky a organizace. Ve stylové vesnické chalupě bylo plno i v úterý 19. března.
Pravidelně každé třetí úterý v měsíci si v domečku v Ostrožské Nové Vsi dají dostaveníčko místní, aby nad hrnkem čaje zaspomínali a prohodili pár slov se sousedy. Blíží se Velikonoce a tak březnové povídání se neslo v duchu svátku jara. Pozvání přijali také malé rečky kraslic. Naučila mi to tchýně a ona je tady z Nové Vsi. Takže jako jsem se to naučila hodně. Začala jsem po mateřské, neměla jsem práci, tak jsem začala to doma pro úlu malovat. Od dětska jsem viděla, jak se to dělá. Chodili jsme i s naším třídním učitelem tehdy na základní škole po takových těch tetičkách okukovat tady ty malé rečky, ještě ty původní. No a jako docela mě to bavilo, tak jsem se potom postupně, až už v dospělosti k tomu vrátila, tak vlastně to dělám už asi kolem 30 let. Pro Ostrožskou Novou Ves jsou typické takzvané kvítkové neboli haluskové kraslice. Výroba takového velikonočního vajíčka trvá asi 2 hodiny. Jsou tady slaměné kraslice, jsou tady škrabané kraslice, ale jsou tady novoveské klasické malované, to znamená zelové batikové kraslice. To je původní vynález Ostrožské Nové Vsi. Někdy roku 1860 to tady vzniklo. Byla tady jedna malérečka, oni se to potom naučili ostatní. Nejen vosk na zdobení kraslic zavonil přízemím vesnické chalupy. Místní hospodyňky smažily během besedy výborné koblihy plněné marmeládou. Zlatavé dobroty nestačily na talíři ani vychladnout a jen se po nich zaprášilo. Začátkem března přivítali žáci základní školy návštěvu ze Saska. Němečtí vrstevníci strávili na Slovácku celý týden. Družba se zahraničními školami se stala v posledních letech už běžnou součástí výuky. Jedná se o velmi oblíbený a pro obě strany výhodný způsob, jak se přiučit něčemu novému, a to navíc velmi přirozenou cestou. Děti se dostanou na několik dní do zahraničí, poznají každodenní život v rodinách svých vrstevníků i systém výuky ve školách. Navíc si jen tak mimochodem intenzivně procvičí cizí jazyk. Jedno velké cvičení čekalo na žáky místní základní školy začátkem března, přijala na výměný pobyt skupinka studentů z drážďanského víceletého gymnázia. Společně s nimi dorazila i učitelka Petra Glíger, která překvapivě mluvila krásnou češtinou. Učila jsem se ve škole a potom studovala jsem, ale bohužel nikdo nechtěl se učit česky ve škole a tak jenom vyučují angličtiny. Už jsem byla mnohokrát na Moravě, byli jsme v Sietině letos a teď tady. A mně se moc líbí tady u vás. A já myslím, že to je velmi důležité pro děti, aby se seznámili se sousedy. Děti se svými učitelkami strávili v Ostrožské Nové Vsi celý týden. Společný program byl přitom docela nabitý. Kromě školních aktivit, kdy se samozřejmě vzájemně seznamovali se svými zeměmi, absolvovali také několik výletů, například na Modrou nebo do Moravského Krasu. Němečtí studenti přitom bydleli přímo u novoveských rodin. It's interesting because you can learn something from... Je to zajímavé, protože se můžeme naučit něco z jiné kultury, o tom, jak se tady žije, co je náplní volného času a tak. Myslím, že je tady pár rozdílů, třeba v tom, že tady je jídlo podstatně levnější než v Německu nebo Drážďanech konkrétně. Nebo když jedeme třeba vlakem, tady je o něco starší, než jsme zvyklí z domova. Intenzivní každodenní kontakt s cizinci přináší nejen nové zkušenosti, ale je především dobrým indikátorem toho, jaká je reálná jazyková znalost mimo školní třídy a učebnice. Člověk také na vlastní kůži pozná, že jeho původní představy o lidech a dané zemi nebyly tak úplně pravdivé. Jsem si vybral dobrého partnera, dobrého výměnného partnera, takže my si rozumíme a si myslím, že je to v pohodě. My už jsme se tady tohle projektu s minulou naší partnerskou školou, teda já, naše třída ne, ale já jsem se zúčastnil výměnného pobytu se slovinskou školou, takže jakože já jsem věděl, co od toho mám čekat. Je to poznání, jestli člověk ještě má co učit. A nejenom němčiny, hlavně i angličtiny, protože tohle jsou žáci z městského gymnázia v Drážďanech, takže je tam podstatný rozdíl v úrovni, jak umíme, i angličtinu. My z gymnáziu Strašen a u nás žáci začínají po 4. třídě, tak základní škola jenom 4 roky, to je velký rozdíl.
Střet s německými vrstevníky a porovnání jazykových úrovní v praxi tak bylo nejen dobrou zkušeností, ale možná i velkou motivací neustále se zlepšovat. Děkuji vám za pozornost, milí diváci. Přeji vám krásné prožití jara a někdy se na vás budu opět těšit.